25 let je úctyhodný věk, který stojí za řádnou oslavu. Tak dlouho působí na české scéně i kapela Reflexy, která prošla mnoha vývojovými změnami. Pro členy byla největší ránou smrt Jardy Garguláka. Kapelu vzkřísil tlak fanoušků, díky kterým začali opět skládat a hrát. A právě s nimi oslavili i letošní významné výročí třemi koncerty. Jeden se konal také v Otrokovicích. Jsme rádi, že ti lidi, co to s námi táhnou už 25 let, tak že přišli a že to s námi chtějí takhle pořádně oslavit. Pro fanoušky byl připravený několikahodinový megakoncert, na kterém vystoupili také pozvaní hosté. Přímo po boku Reflexu zahrál například někdejší člen Dušan Říkovský. Na koncert zavítalo téměř 1000 fanoušků všech věkových kategorií, který má skupina i po tolika letech co nabídnout. To, že hrajeme 25 let, že lidem ještě máme neustále co říct, ba naopak, jakože oslovujeme další lidi, protože teď z naší písní Proud mezi námi jsme nabali spoustu i mladších lidí, ale i starších prostě, i ty slovy zase někde jinde, takže je bomba, že i po 20 letech služíme písničku, která prostě osloví tolik lidí. Členové skupiny stále skládají nové písně. Za dobu působení vydali 11 alb, poslední Proud mezi námi vyšlo před 2 lety a další zatím neplánují. My jsme letos zaneprázdnění vyloženě tím výročím, protože jsme se na to dlouho připravovali, jak psychicky, tak fyzicky, tak hudebně, takže jsme teď vlastní tvorbu nebo nové věci takhle dali stranou a vůbec je neřešíme. Uvidíme příští rok třeba, ale nevím. Pop rockovou kapelu na hudební scéně proslavili hity jako například Ty jsi divoká, Rasputi nebo Neříkej. Právě ty nejznámější songy publikum nejvíce rozburcovaly. Živo pod pódiem bylo od začátku až do konce koncertu, který nabídl neopakovatelnou atmosféru. Reflexy ročně odehrají až 150 koncertů a vystoupí na celé řadě festivalů.